za tvoji službu, za tvůj kříž, za tvé rány. Děkujeme za tvé 3 dny v hrobě a za prázdný hrob za ním. Haleluja, Pane, my ti vzdáváme veškerou chválu. My ti děkujeme, Pane, my ti děkujeme za to, co jsi pro nás udělal. Haleluja, my ti děkujeme za to, co jsi nám dal. Haleluja, nech to slovy vyjádřit bohatství, které jsi nám dal. Haleluja, záchranu ve své krvi. Haleluja, haleluja. Díky za to, co jsi udělal. Díky za to, co jsi mi dal. Já páni, tvé mocné jméno Ježíš. Díky za to, co jsi dal. Díky za to, co jsi mi dal. Já páni, tvé mocné jméno
Haleluja, Otče. Ale ty říkáš, žádejte brzký a pozdní déšť, ranní a pozdní déšť, žádejte po Hospodinu. My žádáme tvůj déšť, Pane, my víme, že tvá sláva přebývá v nás, my jsme nositelé tvé slávy a tvé přítomnosti. A když se spojí tvá sláva, která je v nás, s tvou slávou, která přebývá v nebesích, haleluja, když se spojí nebe se zemí, v uctívání, když se spojí nebe se zemí, chvalospěvu, haleluja, haleluja, tvůj život, proudy tvých živých vod zaplavují celou oblast. My ti děkujeme za řeku tvých živých vod, děkujeme za živou vodu, která právě teď proudí mezi námi. Děkujeme ti za tvoji přítomnost na tomto místě, haleluja, děkujeme za ducha povzbuzení, haleluja, za ducha lásky, radosti a pokoje. Haleluja, děkujeme, že jsme přijatí ve tvém milovaném. My jsme přijatí v Kristu Ježíši. Haleluja, haleluja, haleluja.
A jestli nalezneš něco zkaženého, něco nečistého, my tě prosíme, očisti nás, ukaž nám ty věci. Pomož nám se jich zbavit. My chceme být připraveni pro každé dobré dílo, jako ta dobrá nádoba. Jestli v nás je sobectví a pýcha, ale jakákoliv povýšenost, my se poddáváme tobě, Ježíši. My se poddáváme tobě, Ježíši. Děkujeme za tvoji lásku, která je od věku na věky. Haleluja, za tvoje milosrdenství, které je nové každé ráno. Tvá láska každý den. Děkujeme ti, že ty si nemůžeš pomoct, ty nás prostě miluješ. Ty si nemůžeš pomoct, ty miluješ každého člověka. Tvá láska je ta největší a nejvyšší moc v celém vesmíru. Haleluja, protože Bůh tak miloval svět. Bůh tak miloval tebe. Bůh tak miloval mě, že dal svého jediného syna, aby žádný, kdo v něj věří, nezahynul, ale měl život na věky. Haleluja, věčný život. My ti děkujeme za tvoji lásku, Otče, my ti děkujeme za tvoji lásku, my ti děkujeme za tvé laskavé jednání dneska s námi na tomto místě. Pane, proměňuj nás, jednej s námi, očišťuj nás. Haleluja, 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 jednej tak, jak potřebuješ jednat s každým jedním z nás. My stojíme před tvojí tváří, ochotně přijmout tvé vedení, tvé napomenutí, tvé povzbuzení. Haleluja, tvé jednání mezi námi. Jako jedno jeho tělo poběžíme ten běh a budeme činit jeho vůli, že budeme šířit jeho lásku, jeho věrnost, jeho svobodu, kterou on přišel dát všude kolem sebe, kamkoliv půjdeme. On sní o nás jako jednotlivcích, sní o nás jako o svém těle, sní o nás jako o své nevěstě, haleluja, čisté a svaté, připravené, haleluja, milující a milované. Haleluja. Pane, my ti děkujeme, že jaké blaho tam, kde bratři přebývají ve svornosti, tam si přikázal své požehnání. Haleluja. A my ti děkujeme za tvoje dobro, tvoji dobrotu, tvoji lásku mezi námi. Haleluja. My jsme tví a ty jsi náš. Ať se tvá vůle děje. Ať se tvá vůle děje. Toužíme po tobě, Otče. Milujeme tě, Ježíši. Milujeme tě, Ježíši. Milujeme tě, Ježíši. Amen. Haleluja. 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 Děkuju, posaďte se, prosím. Jenom připomínám, dneska ráno byl seminář o našem nepříteli, máme jich několik a určitě doporučuji, až to bude vyset, si to poslechnout. A všichni to potřebujeme znovu a znovu vědět a slyšet. Tak já pozvu Joela. Joel, are you ready?
Sláva Pánu. Užíváte si to na kempu? Aha, hallelujah. More power to you. And camp is such a wonderful time. I committed my life to the Lord at the northern border with Canada. At a Christian camp, a summer camp. Jo, kempy jsou úplně úžasná věc. Já jsem sám vydal svůj život Pánu na hranicích s Kanadou na jednom takovém křesťanském kempu. And it was fantastic. A bylo to úžasné. There's something special about coming away for a week and being with other believers. A je něco speciálně na to, když se prostě vydáte pryč z domova a strávíte jeden týden s ostatními věřícími. And praise the Lord, when we did the camps 20 years ago. A chvála Pánu, když jsme začali ty kempy před 20 lety. I mean, there was always extra budget. Vždycky jsme měli nějaký extra rozpočet. Sometimes 2,000 or 3,000 euros. Někdy 2-3 tisíce eur. Renata can tell you. Renata vám to řekne přesně. And there was a lot of pressure. Many times the secretaries wanted to resign after camp. A byl na to vždycky nějaký tlak, protože často ti sekretáři chtěli prostě podat výpověď po kempu. But Hanka and Thomas, their faith is out even to pay for the guest speakers and transport, a lot of extra expenses. A Hanka s Tomem mají opravdu velkou víru, protože prostě věří tomu, že Pán zaopatří všechny ty výdaje, které jsou s řečníky, s jejím transportem a vůbec prostě se vším. And hallelujah, their faith is up there at that level. A jejich víra je tady někde, tam na téhle úrovni. Our faith was after getting it just went out. Our faith was after getting all the kids to camp that we could. Our faith was trying to get all the kids to camp. My jsme měli víru tak akorát, aby všechny děcka přijeli na kemp. But there's no room for everybody. Okay, in Acts chapter 2, real quick. Takže Skutky, 2. kapitola, velmi rychle. All the way down at the bottom. Úplně dole. This was the early church. To byla ta raná církev. And verse 44 said. A verš 44 říká. All that believed were together and had all things common. A všichni, kteří věřili, tak se scházeli společně a měli společné všechny věci. And they divided to everybody as every man had need. A rozdělovali podle potřeb každého člověka. So the early church had no financial problems at all. A ta raná církev neměla vůbec žádné finanční problémy. And the Bible says better is the end of something than the beginning. A Bible říká, že lepší je konec něčeho než začátek. And the other evening when Brother Michael took up the offering, there was such a willingness and a spirit of giving here. Wow. A když Michal tady před několika dny prostě vedl sbírku, tak byl tady takový duch opravdu ochoty a darování. And this is not a time of cold love. A není čas na studenou lásku. Or enduring to the end to be saved. A nebo vytrvat jenom do konce, aby jsme byli zachráněni. Or universal persecution unto death. A nebo obecné pronásledování do smrti. That's in the 7 years tribulation for the Laodicean church. To bude až později v 7letém soužení. Jesus prayed for our time now, John 17. A v Janovi 17 Ježíš se modlil za tento čas. That we'd be one in glory, one in spirit and one in love. Abychom byli jedno ve slávě, one in duchu a jedni v lásce. Yeah, and one in love. Hallelujah. And so our love is not growing cold with each other. A naše láska nevychladne. No. Our love, we're going from glory to glory, faith to faith, strength to strength. Jdeme opravdu od slávy ke slávě.
strength to strength, od síly k síle faith to faith. a od víry k víře. Hallelujah. Hallelujah. When Pastor Moses was here 2 years ago, Když tady byl Mojžíš před 2 lety, we were praying right here together, tady jsme se společně modlili and the Holy Spirit had me look up, a Duch Svatý mi říká, koukni nahoru. and there was a portal open. A byl tam taková brána otevřená. Everything was black like these curtains. Všechno bylo černé, jako tady ty záclony. And there's a portal over this camp. A byl tady taková brána nad tímhle kempem. And above it was beautiful sunshine and A nad tím bylo blue sky. nádherné slunce a modrá obloha. And you came to the right place at the right time. A Hallelujah. přišli jste opravdu ve správný čas na správné místo. So praise the Lord. Let's put in the camp budget. Let's get more than enough. Pojďme vložit teda do kempového rozpočtu, aby bylo ještě víc. So there will be an account. There will be an account for more conferences. Aby bylo prostě dostatek na další konference, na další události. Amen. Hallelujah. And be blessed as you give. Buďte požehnáni za tím, co budete dávat. Amen. Somebody asked me today, what do we do financially for the future? A někdo se mě ptal, co máme dělat do budoucna finančně. 1 Timothy 6 said, 1. Timoteova 6, when you give and when you share, nebo když se sdílíte, you are laying up in store a foundation against the time to come. Tak si ukládáte právě do těch časů, které teprve mají přijít. But there will not be a total economic collapse before Jesus comes for his church. Ekonomika dnes kolabuje dřív, než Ježíš přijde. Yeah. So hallelujah, be blessed as you give. Buďte požehnaní, jak budete dávat. It's more blessed to give than to receive. Je mnohem požehnanější dávat, než přijímat. We like to say, I got blessed today. Somebody, blessed me with money. Rádi se sdílíme o tom, když jsme požehnaní, když nám někdo požehná penězi. But no. Paul said it's more blessed to give than to receive. Ale Pavel říká, že je mnohem požehnanější dávat, než přijímat. Amen. Hallelujah. Who's going to pray over that offering? Kdo se za to... Brother Roderick's going to pray for that. Thanks for volunteering. Tak jo, kdo se za to bude modlit? Takže by Radek třeba by se mohl pomodlit. Tak jo. Pane Ježíši, my ti děkujeme za tvé zaopatření. Děkujeme ti za to, že ty máš pro nás víc než dostatek, že ty jsi ten, kdo prostě nám dává všechno, co potřebujeme a ještě víc, Pane. A tak my se modlíme teďka za potřeby tohohle kempu, Pane, modlíme se za spolek Veronika, modlíme se a žehnáme, aby opravdu bohaté zaopatření přišlo, Pane, prostě ve tvé jménu, ke tvé slávě. Amen.